finále se ale dá něco vymyslí. Pospěšte si, ať nezmeškáme začátek. Deniso, hlavně udržuj rovnováhu. Filipe, co to máš za uzel na kravatě? To je dračí smyčka. Naučil jsem se ji vázat ve skautu. Alvo, co to vlečeš? Co to vlečeš? Jdeme přece do divadla. Meče na toho draka, kdyby Filipova dračí smyčka povolila. Na srandičky vás užije, ale my nejdeme na šermířské vystoupení. Nás čeká divadelní představení. Romeo a Julie? Vsadím se, že šermovat se bude. Ani jsem nemohla usnout, jak jsem se do divadla těšila. Na Romeo a Julie? Nemá to být náhodou tragédie? Jakože to skončí špatně? Mě náladu neskazíte. Romeo a Julie je příběh o lásce. Šatna je tam. Musíme si odložit. Znáš Alvu, on ty své vynálezy nedá z ruky. Deniso, ty bys byla skvělá divadelní herečka. Byla jsi úžasná. Já se pro hereckou dráhu narodila. Ty jo, to mě podrž. Takhle jsem si to teda nepředstavovala. Nezoufej, náhodou jsem přibalil Alvův super atmosférovač. Stačí zapnout. Ty jo, Alvo. Atmosféru navodíme podle přání. My jsme z domu Capuletu a jsme na to hrdi. Jestli potkáme nějaké monteky, spráskáme je jako psy. Kdo jsou Capuletové a tihleti montekové? Dvě znepřátelené rodiny, které už nevědí, proč se tolik nesnášejí. Prostě jako ve fotbale, kluby spolu soupeří. Ha, sluhové monteků, jako na zavolanou. Ta se meče, montekové! Já to říkal, bude se šermovat. Ale tady z balkónu ty šermířské kousky nebudou dobře vidět. Přátelé, tato Alvova divadelní superkukátka umí daleko víc než jen přibližovat. Dokáží střídat úhly pohledu, takže vidíte herce na jevišti ze zhora, nebo můžete přepnout na pohled z první řady. Jo, paráda. Dokonce umí nakouknout do zákulisí. Julie, jedeš na scénu. Já dneska před diváky nemůžu, je mi... hrozně zlé. Tomu říkám drama. A co se děje na jevišti? Romeo, neváhejme a pojďme na maškarní ples do domu Capuletů. Já neváhám, to někdo jiný. Snad se nebojíš. Jsi montek, máš pro strach uděláno. Obávám se, že na problém máme zaděláno. Na plese bude spousta krasavic a... S Julí to vypadá bledě. Cože, příteli, vy nejíte sledě? Bojím se, že vůbec nedorazí. O, tihleti drazí Capuleti, to vždycky zkazí. Ten Romeo je fakt super. No, ale ty bys mohla být super, Julie. Myslíš? Ale já přece neumím roli. Proto jsem vzal Alvův univerzální divadelní nápovědník. Roli ti přesně napoví a na divadelních prknech oslníš. Uvidíš. Na levém uchu si upravíš hlasitost a hlavně... Alvo, já nevím. Ale já vím. A jak mám vědět, kudy mám po jevišti chodit? Na pravém uchu si zapneš nápovědu a já ti to řeknu. Pro podpisy si děti přijďte až po představení, ano? Teď nemáme čas. Víme, že Julie nemůže na jeviště, a tak vám vedu záskok. Nic lepšího nevymyslíme. Hezonká dívenka, při nejhorším bude na jevišti jen stát a mlčet. Obleč si tyhle šaty a ty hochu, odchod. Kde to děvče lítá?
Již jsem tady, chůvo milá. Čeká nás velkolepý ples. Doufám, že všechny oslníš, jak se na Capuletovu dceru sluší. Jistě, chůvo. Teď se musíš otočit vlevo, chápeš? Vynasnažím se. Tři kroky dopředu. Tři kroky dopředu. Mluvíš z cesty, dítě? Nemáš horkost? A co hlava, nebolí tě? Jen si opakují taneční kroky, chůvo. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Kdo je ta spanilá dívka? Nevím, příteli. Tuhle holku opravdu neznám. Denisa je zatím výborná. Chůvo, kdo je ten mladý šlechtic? Romeo z rodu Monteků, nepřátel nás Capuletů. Denisa výšky moc nemusí. Proč jen si Romeo z rodu Monteků a ne z našeho rodu Capuletů? Vykloň se z balkónu honem. Nevykloním, já se výšek bojím. Má sladká Julie, i mě jí má závrať. Miluješ mě? Teď už to půjde jako na drátkách. Romeo musel utéci a už se nevrátí. Vypiju jed. Alvo! Neboj, jsme v divadle, je v tom jenom šťáva. A budu vypadat jako mrtvá. Má láska je mrtvá. Docela. Alvo! Alvo! Ani já už nechci žít. Alvo! Vstávej! Vstávej! Vždyť už vstávám. Julie je živá. A já též. Hlavně, že to dobře dopadlo. Příště bychom mohli jít třeba do kina. No, zkažený žaludek nějaké herečky promítání filmu asi neohrozí. To určitě, kamarádi. Finále scéna.